Počkejte na tačku. Jiro! Bolí hlavně jedu. Jedem! Mano! Zdený úsměv! SK! Zdeno! Jo! Kurva, dobré, že to máš radost. Chiro! Chiro, otoč se! Oni, jedu! Oč, tak je to blbé, ne? Jo, idioté, neberte mu to. Neznáš pravidla točení? Když tak to už je naše. Točit hlavně šíru? Dobré, pak budu tak zblízka ne, moc někdo hej. Někdy jo, počkej, až se vysvětlí. Kurva, tady se to rozlívá. Bubena. Okay. No tak teď aby nahrávala to. Dobré. Tome, máš to tam? Je tam. Šalalalala, šalalalala. Bože, te. A tři, čtyři, hopi, hop. Šalalalala, šalalalala, lí. Šalalalala, šalalalala. Mare, zavadí. Ten jde na nákupy do Kauflandu. Trochu tam chybí správný zvuk. A má v kufri vajce. Tak kde to máme? Asi veze tkýni. Nerozbil. To by ale rychlej. Piče se. Tak nemáš prdku. Jak je spolu ještě, dobré? Pohodě. Pohodě, že? Tak kupím druhé, trochu, nevadí. Hej, trochu ma bolí takový, ruka. Jaký aut mám doma, že? Ježišmarja, ať si to nikdo vezne. Ty pičo, to ještě je fakt vodost. Dobře, ozený. Je, tady to mám celé, ne? Už dobré? Ačkej, bradavku! Já jsem koukou. Já vás nechám. Nic, já udělám. Maro, naspívej. Tadaši, osmeno! Od zhora. Jde na piču. Faltem. Piča, tož to jsou hovna! To jsou hovna, vole! Viděli jste ho na těch vertečka? Co tam dělal? Otec se, za na vás! Hej! Haló! Frére! Hej! To bylo v jaké řeči? Če, prosím. Neloží mi, nebo co říkám? Pojďme meru. Seber mu brýle, budu tě hledat z prdoniny, vole. Body jeden! Body! Pojď! Tome! Musíme nás vidět. Super!